Vítám se na Sparta for Fans a dneska si ukážeme, jak si vložit loga dresy, 2D dresy, 3D dresy do Football Manažera 2023. Hodně z vás mi psalo, jak se do football manažeru takhle vkládají ty loga, abych tam měl oficiální loga těch neoficiálních týmů ve hře, nebo jak jsem si tam vložil takhle tyhle lety drezy, nebo jak jsem si tam dal ty 3D drezy do zápasu, tak se na to pojďme podívat. Jako první je potřeba zamířit na webovou stránku saltyoutsi.net. Vy můžete využít i jiné stránky k tomu, abyste stáhli podobný obsah. Nicméně tady máte všechno na jednom místě a přehledně. Má to jediný háček, musíte se tady zaregistrovat, je to zcela bezplatné, nicméně musíte se zaregistrovat, vytvořit si tady účet. A když tady ten účet už budete mít, tak si jedete tady na Downloads a tady máte vlastně úplně všechno, co potřebujete. My dnes začneme tím, že si stáhneme logo. Takže my se tady otevřeme Football Manager Logos. A tady jsou různé logopeky těch log, jak vlastně můžou vypadat. Tady to má jako kamennou texturu, tady je zase taková voda, tady je stýl, jo, prostě my to vezmeme klasicky, tady ten logopek. A vy tu máte dvě možnosti, jedna je Complete Pack a jedna je poslední změny. Pokud si to stahujete úplně poprvé, budete muset hold využít tady ten Complete Pack. A má to opravdu velké množství souborů, 320 tisíc, přes 320 tisíc, takže je to opravdu nemalý, nemalý soubor. Má přes 8 GB, takže kdo má velmi pomalý internet, tak se připravte, že to chvilku potrvá. Tady, to, tady vlastně, to je vlastně ono, kde si to stáhnete, tady vezmete ten poslední uh, Complete Pack z roku 2022, abyste měli ty nejnovější loga, a tady odsaď si ho stáhnete až si ho stáhnete, tak zamíříte tam, kam se vám stáhnul a musíte mít aspoň minimálně WinRAR anebo něco, co otevírá RARové soubory. To je samozřejmě podmínka. A vy si ho normálně otevřete takhle a dostanete se vlastně k těm souborům. A který jsou tady. Tady Logos a tady už máte vlastně rozstříděné ty loga dle kontinentů. Případně jsou tam ještě jako takhle ostatní, kde jsou nějaký konfederace, státy, federace a tak dále. Prostě těch log je tam opravdu velké množství. No a kam my ten soubor Logos, ten logopak s těma, s těma logama? Kam my to nakopírujeme? Vy půjdete do svých dokumentů v počítači. Vlastně je to tady ta, záložka, jo, plocha, stažené soubory, nejspíš to máte podobně jako já. Dáte tady dokumenty a v těch dokumentech bude soubor Sports Interactive. Ten soubor se tam zjeví Až spustíte hru, aspoň jednou musíte spustit hru. Myslím si, že jinak tam nebude. Nemusíte tam nic hrát, prostě jenom zapněte a zase ji vypněte. V tu chvíli se vám tady by se měl objevit ten soubor Sports Interactive. Vy ho otevřete, Football Manager, jasně, a tady budete potřebovat složku Graphics. A tuhle tu složku teoreticky se vám tam vytvoří, možná ne, mě se ještě nikdy nevytvořila, takže si ji tam normálně vytvoříte, kliknete pravým, klasika, tak jak to znáte, nový, složka a nadepíšete ji prostě graphics, jo. Až si ji vytvoříte, tak ji otevřete, tady toho si nevšímejte, já už tam prostě nějaký, nějaký věci mám a sem z toho WinRaru, z toho otevřeného našeho souboru s těma logama to vlastně nakopírujete. Buď to můžete takhle klasicky prostě přetáhnout, anebo můžete dát CTRL-C a tady Ctrl+V. Až se vám to sem překopíruje, jako to tady mám já, může to trvat nějakou dobu, jo? ten soubor je opravdu veliký, než se to všechno extrahuje z toho raráckého zabaleného souboru, tak podle toho, jak máte dobrý počítač, tak může to trvat bohužel i pár minutek. Jo? tak vlastně v tuhle chvíli vy máte hotovo. Pak se můžete zase vrátit na, to, na tu stránku Sorted Out. SI, dáte si download a budete si chtít stáhnout třeba nějaké, nějaké ty drezy, tak si vezmete tady třeba ten standard kit, mega pack, jo, zase si tady stáhnete nějaký complete pack, nebo můžete využít jinou cestu, ještě kterou vám ukážu a to je ze slovenské stránky kde si můžete tyhle ty drezy stáhnout jenom k určitým ligám a to je stránka fmslovakia.com, takže fmslovakia.com a tady si můžete stáhnout 2D drezy, to jsou ty drezy, které vidíte v menu, když rozkliknete nějaký tým, jenom k určité lize, k určitým ligám. Tady je třeba právě kitpack na Fortuna Ligu sezona 22-23. Tady máte dvě možnosti, jak si to stáhnout, můžete třeba použít tady Mediafire, download jo, a prostě si to stáhnete. A budete postupovat úplně stejně jako s těmi logi Otevřete ten soubor v tom raru Czech Republic Fortuna Liga. Tady jsou to obrázky s těmi, s těmi drezy a tenhle ten soubor si překopírujete do těch zase dokumenty Sports Interactive Football Manager a souboru Graphics. Tentokrát už ho tam budete mít. Takže si ho otevřete, tady si uděláte třeba záložku drezy, 2D drezy, jo, jak budete prostě chtít. Tu si otevřete a tam to nakopírujete. Přesně jako jsme postupovali předtím, buď to můžete prostě přetáhnout, anebo CTRL-C a tady CTRL-V. Jak vidíte, já tady mám jenom dva, dva soubory, Premier League a Českou ligu. Ty obrázky vypadají prostě takhle, jak to znáte pak v té ře. No a světe div se úplně stejný, je to i z 3D drezy. Vy si tady otevřete 3D Kids, 3D drezy, to jsou drezy, které mají hráči na sobě během zápasů ve hře. A tady pak máte několik možností, jak vlastně postupovat. Tady jsou FM23 3D kits packs a můžete si tady vybrat potom, kterou tu ligu potřebujete si stáhnout. Tady je třeba Fortuna Národní liga a my hledáme Fortuna Liga, jenom obyč, naše nejvyšší soutěž, tady to je. A kliknete tady sem na stažení, můžete teoreticky přispět tady těmhletěm zprávcům tohoto webu nějaké peníze, nicméně není to nutné. A tady přes tyhle ty downloady si to pak, přes tyhle ty linky si to pak stáhnete. A výsledek bude zase úplně stejný postup, si to otevřete, ten soubor tam, kde jste si ho stáhli, vezmete tenhle ten a nakopírujete si ho zase dokumenty Sports Interactive Football Manager Graphics a tady si vytvořte třeba služku 3D Kids, 3D Drezy, jak prostě chcete a sem to švihnete a to je všechno. Tak a poslední krok k tomu, aby vám to fungovalo a vypadalo to tak, jak to tady teď vypadá mně, že za sebou mám ty drezy Sparty, že tady mám logo Sparty, tak musíte udělat ještě jeden poslední krok. A to, že půjdete tady do Preferences, kliknete na Preferences, půjdete do uh, toho rozhraní Interface, sjedete tady dolů Tady to si uh, musíte mít odkliklé, tady to pod tím, to Reload Skin, musíte mít zakliklé. Vy tady dáte, dole je Reset, kliknete na to Reset a dáte Clear Cache. Tady kliknete na Ano. Jak to zmizí, tak dáte tady dole, kliknete na Reload Skin. Když si pak hru načnete nějakou svoji kariéru, tak všechny ty týmy by měly mít v České lize i v jiných ligách, jo, ty oficiální takhle obrázky, to je loga. Když si pak rozkliknete nějaký tým, tak by tady měl mít právě ty 2D drezy a ve hře, jelikož jsme dali i české lize ty 3D drezy, tak ve hře by měl mít taky ty oficiální drezy na sobě. Jo. My jsme tam vložili, nebo jak jste viděli, já jsem si tam vložil jenom české tyhle ty drezy do menu a té anglické ligy. Já když bych teď šel do nějakého jiného týmu, například ve slovenské lize, anebo můžu tady jít namátkou do turecké ligy, tak vidíte, že oni to tam nemají, jo? to se tam musí zase vložit, znovu si to tam jakoby nakopírujete, zase půjdete do těch preferencí, zase dáte clear cache do reset, clear cache a reload skin a možná se vám to tady načte, to nevadí, že máte rozjetou, jakoby už třeba kariéru rozjetej save, tyhle ty věci se tam dají doplňovat za pochodu. Doufám, že tento tutoriál byl pro vás prospěšný a dostatečně srozumitelný. Pokud byste si nevěděli nějaké rady s nějakým krokem, tak napište do komentářů a já se vám pokusím pomoci. Příště si ukážeme, jak si vložit oficiální obrázky hráčů do hry. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud jste to nový zvažte odběr a do příště se mějte. Čau.